Tvůj život je tvůrčí dílo v neustálém vývoji a procesu. Často žiješ tak, jako by někde tam venku existovala budoucnost, která na tebe čeká a stačí jen pasivně žít, dokud na ni nenarazíš ve správný čas. To je ale pouhá fantazie a navíc škodlivá. Každý moment tvého života je nekonečně tvůrčí a vesmír je neustále štědrý. Stačí, když vyslovíš jasnou žádost a vše, po čem tvé srdce touží, k tobě musí přijít. Základní myšlenka, kterou si můžeš vzít na začátek manifestace nejlepšího roku tvého života, je tato. Život je tvůrčí proces a tvoje myšlenky, přesvědčení, předpoklady, volby, činy a slova jsou nástroje, které používáš k vytváření svých zkušeností a okolností. Napiš si tato slova. Skutečně je vnímej, pochop je a hlavně žij je. Abys přijal fakt, že tvůj život je aktem tvorby, musíš opustit představu, že jsi oběť. To nemusí být jednoduché. Možná jsi na této roli postavil a vybudoval svou identitu. Vnímáš se skrze tíhu, kterou oběti život přináší. Možná máš pocit, že být obětí ti přináší lásku a soucit druhých, možná i pochopení. Nebo si držíš svůj smutek jako způsob, jak trestat ty, kteří ti ublížili tím, že sledují tvoji bolest. Možná ti připadá, že nejsi ještě dostatečně pochopený, viděný, slyšený, abys to všechno, na čem lpíš, jednoduše pustil a nechal jít. Vše, co prožíváš, cítíš a co jsi zažil, je pochopitelný důvod, proč se toho nechceš pustit. Nic z toho nebylo lehké, nebylo snadné a bylo ti hodně ublíženo. Jenže cena za setrvání v tom, v čem setrváváš, je příliš vysoká. Být v roli oběti je cena, kterou skutečně nechceš platit. Jelikož je nevyčíslitelná. Jednoduše řečeno, setrvání v roli oběti tě stojí lásku a život, který skutečně chceš a který se skutečně zaslouží žít. Dokážeme ti a ukážeme ti možnosti i to, jaké dveře se ti mohou otevřít, když se této role zbavíš. Už v následujících týdnech, posledních týdnech tohoto roku přijde lekce, uvědomění a posun, který ti ukáže, jak nádherný život může být, když tuto svou roli a identitu opustíš. V následujících týdnech tě provedeme tvým životem a ukážeme ti toto. Nemá smysl snažit se změnit vnější podmínky. Nejprve musíš změnit svá vnitřní přesvědčení a pak se vnější podmínky změní jako zázrakem podle nich sami. Nyní, když jsi toto viděl, četl a slyšel, nemáš možnost už se vrátit. Tvoje cesta transformace započala. Čeká tě nejlepší rok tvého života.